Takže hoši, děkuji vám za pozvání. Pičo, přiznaňte se kurva smát. Jo, máš to pěkné. Jsem rád, že jste mě pozvali. Dobrý proslov. Jsem rád, že jsme rodina a že mě furt takhle zberete. A furt mi do toho bude mluvit nějaký buzerant buba. Jsem já. Sundej ten klobuk, pičo, nejsi nikde na rybách. To tam nevybral super. Můj tam taky na povolenku, to se nikdy nestane. Dvakrát. Ne, ty pičo, jsem rád, vole, že jsme taková banda. A budu rád, vole, když budou takové akce nadále. Prostě řeknu to jedním slovem, jsme rodina. Anglický, Maro. This is my family! Počkej, už nemůžu mluvit? Ne, ty pičo, jsem velice rád, vole, že jste mě pozvali. Když jsem nebyl, vole, na pičo, na globální na takový čení. Jsem rád, že jste si na mě vzpomněli. Mám vás velice rád. Hej, Maro, až jsem si neřekl, rád, že jsme tě pozvali, jako. Že si rád, že jsme tě pozvali. A že jsme rodina, zapomněli. Jsem rád, že jste mě pozvali. A že jsme furt rodina, zapomněli. I když jste mě nezvali, jsem rád, že jste pozvali. V tom letě, ne? Nechte ho domluvit. Pičo! Hej, že si neřekl, že jsme rodina, Maro. No dobře, no, tak... Rodina se nebije. Já jsem zapomněl, co mluvím, no, tak jsem to rád zopakoval. Jste rádi, jste velice rádi. Že jsme tě pozvali. Když jsme se nepozvali. A že jsme rodina. Tak pičo, tak A tak dále, a tak dále. Nikdo mě nepozval, tak jsem velice rád prostě, že pičo. Mě pozvali, vole, tady Klulinovi na grilovačku, na chlastačku, prostě. Tak já už bych chtěl jenom říct, Maro, děkujem ti za proslov od srdce, tyjo. Hej, Maro! To je sedmička do Kurva!